období antiky obecně je strašně, strašně zajímavé, už jenom proto, že z toho vychází vlastně naše kultura. A to, jak to Steven napsal, je absolutně skvělý a četl se mi to moc dobře. A těším se i na dalšího knížky, který si tím pádem teď musím přečíst, protože jiná cesta není. Téma antického Řecka je přitažlivý v tom, že tady už před více jak 2000 lety něco bylo a že v něčem byli ty lidi třeba mnohdy dál. Že jo, dost často se to jako, my jsme to měli tak, že nás učili, že ta naše civilizace je furt lepší a lepší a lepší, že to je furt na vzestupu, ale myslím, že je stále se jako co učit. No a co se týká divadla třeba konkrétního, tak samozřejmě antická tragédie, to je kapitola sama o sobě. Ta kniha je zajímavá nejenom z toho, že se dozvíte o té samotné bitvě, která ale není až tak úplně, si myslím, podstatná. Tam je spousta věcí, které se dozvíte z toho normálního života. Jak vůbec fungovali vlastně Sparťani. Že jo? To Řecko je tam až tak trošku jako okrajově. Já třeba mylně jsem si myslel a byl jsem zblbnutý filmem 300 u Termopil, který je vlastně historicky jako nesmysl. Jinak jako je to fajn řežba, ale jinak je to nesmysl. Takže já jsem si myslel, že tam fakt stálo 300 Sparťanů, že? V sukinkách. Ne, tak to je úplně jinak. Jak to bylo doopravdy, se dozvíte právě v této knížce. Po přečtení té knihy, tak to ve mně probouzí ten zájem o to. Za prvý takový Hergot, já o tom vím strašně málo a ty znalosti, které jsem nasál, tak už jsou jako z nějaké střední školy. Jo, a bylo by dobré se na to podívat novýma očima, jako do očima jednak jako dospělého člověka a taky, že jsou mnohem bohatší zdroje, než byly dříve. Takže v tomhle smyslu by mě to vlastně zajímalo. Jako, a podívat se i na mapu, jak to porovnávat, jak to bylo. Takže v tomhle tom je to dobrý, jako taková, že cítím tam ten drápek, jako chci si něco o tom podívat, na studovat třeba. Steven Pressfield píše pro mě úžasným projevem. Není to nic jednoduchého, ale zároveň to není ani nic složitého, co by neumyslel prostě normální člověk. Ale ten jeho jazyk, jakým píše, je v něčem povznášející, je hrozně krásný a je velmi bohatý, je velmi košatý. Několikrát se mi stalo, že jsem význam slova, který tam byl, tak jsem se ho musel vygooglit nebo se poradit s režisérem, protože jsem nevěděl, co to je za výraz. Ale to velmi napomáhá i tomu celému vnímání té samotné knížky, že to není obyčejná prostě beletrie, ale je to opravdu krásně napsaný román, který vás vtáhne a rozhodně vás donutí, když jste se o to předtím nějak nezajímali. Protože to je mimochodem důležité. Když jste se předtím moc nezajímali o Řecko a jak to tam všechno bylo, tak to vůbec nevadí. Tak ta kniha vás krásně povede a tím spíš se ještě něco dozvíte. Ale rozhodně vás to navnadí pro to, abyste si o tom něco ještě zjistili víc. Jazyk té mé části knihy, co já jsem četl, tak působí tak jako archaicky, je to samozřejmě záměr, to je věc asi určitě toho překladu, nevím jak v originále. Čte se to spíš obtížně, protože to vyžaduje větší přípravu. Podvědomě člověk je zvyklý na určitý slovosledy ve větě a když je to jinak nebo použitý jiný slovo, ne příliš běžný, tak to vyžaduje, že musím vědět dopředu, co tam je, nedá se spolehnout na to intuici, se na to jenom napojit. Takže v tomhle smyslu je to náročnější. Ale pak to třeba zase může vytvořit nějakou atmosféru nebo další barvu toho příběhu, která v té běžné mluvě není. V té knížce, nebo vůbec v té době, je strašně zajímavý pohlížet na to, jak ty lidi přemýšleli. V něčem byli úplně stejný, jako my, žili si svůj život normální, chtěli mít prostě jídlo, rodinu, bavit se a do toho prostě pracovat. A najednou přijde situace, kdy ne, že jdeš bojovat s tím, že možná vyhraješ, ale jdeš bojovat a víš, že tam umřeš. Prostě nezachráníš se. A to je strašně zvláštní, tohle vědomí. Že někam jdete a jdete umřít, abyste zachránil svoji rodinu a svoji vlast. To nevím, jestli by dneska byla většina lidí schopná.